Takže, hello everybody, já jsem Fitole, vás tady vítám dalšího videa, tentokrát z hry The Watch Dogs. A co nás v dnešním díle čeká, já už jsem vybral, co budeme dělat dál. Nepůjdeme na ukryty genku, rozhodl jsem se, že budeme pokračovat ve sbírkách. A hlavně jsme se chtěli podívat k tomu bankomatu, hele, tam máme rovnou bankomat, tak to si hned vybereme. Ale jinak budeme pokračovat dál v těch sbírkách a budeme dělat narušení CTOS, takže se máme rozhodně na co těšit. Já vám ukážu, kolik toho bude. Bude toho narušení CTOS, je to 16, my už 3 máme, takže nám ještě 13 těch CTOS narušení chybí, ale tak to určitě zvládneme. A teď jdeme do bankomatu a zjistíme, kolik jsme si vydělali peněz během toho, co jsme narušovali během soukromí. A vydělali jsme si, o, 25 tisíc dolarů. Ano, jen tak pro představu, 25 tisíc dolarů je asi 250 tisíc a 25 krát 5, to je 125, takže je to nějakých 375 tisíc korun, což není zrovna málo. Tak, ok. Tady asi budu muset vylézt na tuhletu barák, co? Nebo nebudu? Si budu co. Right. Co by mě zajímalo, jak se to zapíná. A tam, OK, jo, jo, to je tohleto na čas, já jsem si to myslel. A musíme teda udělat 4 tyhle ty žlutý věci, který jedno je tady 68 metrů. My jsme tam teda stejně jako by nedohackovali těch 130 metrů, to je hrozně daleko, myslím, na náš mobil, myslím, že bychom nebyli úplně v dosahu. Tak, kde je nějaká kamera, šup, šup, šup. Dej mi pokoj tam. Potřebuju libovolnou kameru, ano, hele, tady si tohle to rovnou hackrem. Tak prý ne. Tak, odsud by už mělo jít hacknout tohleto, ano, ne, tak prej ne, dobře, tak prej takhle. Tak, tečkon, odsud máme jít asi zpátky sem. Máme pořád ještě 2,5 minuty, takže jsme pořád ještě, jak se tomu říká, jo, safe. Ano, tady je další kamera, dobrý den. A tady je další kamera, tady je další kamera. Tady je další kamera. Ale na této kameře už jsem jednou byl. Wow. Aha, odsud se to hackuje, dobře. Máme pořád ještě 2 minuty, takže by to pořád ještě mělo jít splnit, tak já bych to fakt nerad splnil na několikrát. Tak, výborně. Tak, ale další kamera, dobrý. Máme další. Ano, dobře. Doufejme, že pořád ještě máme dosah. Ne, sem už nemáme dosah, dobře, takže já se tam trošku popoběhnu, máme pořád minutu a půl. Dobrovolnice v centru, ano, tak, to nám vůbec nevadí. Nadšenec MMORPG, to je moje krevní skupina, to je moje krevní skupina. Tak, OK, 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 máme to. Ne, zatím nemáme vůbec nic, jako. A pořád ještě minutu, jako. Tak, tahle kamera nám teda vůbec nepomohla. Vyzkusíme tuhletu. O, oh, máme to, ano, ano, máme zvukovou stupu. A... Mhm. Já jsem se, že to bylo, že levá ruka nevíc dělá pravá, ale tady slyšela se to očividně upravila. No, to je jedno.
OK, tohle bylo exciting. Dostali jsme další zkušenosti a můžeme se asi vydat rovnou za dalším narušením CTOS. A já si myslím, že se nám odsud tam pojede velice dobře. Takže rovnou jedem. To je tady funguje samozřejmě rychlý přesun díky tomu, že jsme si odemkli ty věže CTOS, takže je to super. Rovnou nás tady čeká autíčko a jedem. Jedem na to. Kořist ze schránky. Peníze 13 dolarů. OK. To je přesně to, co jsme potřebovali. No nic. Tak, co nás bude čekat dál? Dále nás čeká další narušení CTOS. Jako kdyby jsme se nenarušovali dostatečně. No, to je fuk. No, tak. Kamera, OK. OK, kam se přes kameru dostanu? Na další kameru, logicky. Z tý se dostanu na další kameru. A z tý zjistím, že tam nejspíš budu muset jít někudy po schodech. Jo, budu tam muset vylézt sám. OK. Not complain, not complain. To určitě, určitě zvládne. Tak, nebudu momentálně vybírat žádný lidi. Protože se budu snažit ty sbírky asi dokončit co nejrychleji, aby jsme prostě jenom slyšeli ty rozhovory a mohli jsme to krásně splnit. Ale zároveň jsme jako by se na tom nezdržovali nějak jako příšerně moc dlouho. Halo? Hej. Tady být něco špatně jako. Tady buď to být špatně Petr nebo Chicago je Bermudský trojúhelník číslo 2354. A nebo tady kamera. Ne, říkám kamera. Nás nedostane vůbec nikam, ale zkusíme kameru číslo 2, která nás nedostane zase vůbec nikam. Jasně, ale znáte to. Čím víc kamer, tím víc Watch Dogs. Tak, OK. A kudy já se tady tudy dostanu na ten most? To je normálně dráha, takže by se tam mělo normálně dá dostat. Aha, a tady voda. Tady voda. Tudy ne. Ne. Očividně už parkuju ve vodě. Očividně už parkuju ve vodě z nějakého důvodu. A očividně mě to jako nechce nikam pustit, protože si spíš myslí, že to auto je tady zaparkovaný. OK. Tady kdybyste nevěděli, jak zaparkovat auto, aby vám ho neodtáhli, zaparkujte jenom do vody. Typ přímo od Fitola. Každopádně pokud to uděláte, tak nejspíš budete mít dlouhý rozhovor se svou pojišťovnou. Promiňte, nechtěla jsem, aby mi odtáhli auto. Aha, takže jste ho zaparkovala do řeky? Ano, poradil mi to jeden takový český let's player. Aha, a on sám takhle parkuje? No ano, v jedné hře to udělal. Aha, OK, not complain, not complain. Takže žádná pojistka nebude. Takhle by to nějak asi vypadalo, ten rozhovor. A i ten konec je myslím docela reálný, takže neskoušejte to. Je to fakt špatný, ale moc špatný nápad. A každopádně, já bych teď potřeboval vlak. Momentálně spíš teda vlakový nástupiště. Ukryt gengu, ano, dobrý den. OK. Vlak je dobrý, akorát, že já neumím lítat. Kdybych uměl lítat, nepotřebuji vlak. Tohle asi ne, já jsem myslel, že jsme. Wow, ach jo. Tyjo, řekněte mi, jak se tam dá dostat, tam se přece musí dát nějak dostat odsud, tyjo. Přece není možný.
Pust mě tam, ty jo. Hey ho. Can you hurry please? I'm not. Hey ho. Hey ho. OK, já to zkusím ještě tady takhle vylez nahoru. Víš, nahoru už to nejde. OK. Víc nahoru já už se nedostanu. Right. OK, a cože si to tady můžu jako odemknout? OK. Tak jsem tady z nějakého mě nevysvětlitelného důvodu odbou. Co si? Co odbouku další věci? OK. Takže my tady nemáme největší problém splnit ten úkol. Naším největším problémem je, že nevíme, jak ho započít. To je opravdu jako, opravdu zajímavý. Right. A jsem tady viděl kameru někde. Chodí po horách. To je jako zaměstnání. Protože jestli jo, tak já klidně budu taky chodit po horách, když mi za to někdo zaplatí, jako. OK. Vidím Aidena Pearce. To mi moc nepomůže. Amatérská fotografka. Nedávno si nechal odstranit tetování. No chudák. OK, tohle nebudu číst. Podstoupil liposukci, cože? Středoškolský učitel matematiky je hledaný za pokus o vraždu. Ne, za neúmyslné zabití. OK. Ale někdo ho obelhal s tou liposukcí. Takhle chlap po liposukci nevypadá. Určitě ne. Ne, že bych s tím měl vlastní zkušenosti, ale... A jako věřím tomu, že takhle jako nevypadáte, když podstoupíte liposukci. No nic, tak já si objednám motorku. Motorky, ano. Zavolej mi motorku, děkuji. To je, myslíte vážně, oni mi tu motorku přestavili tam a já jsem to chtěl přeskočit. Bau. Bau. Tak tohle je něco. Tohle je cool. Tohle je hodně cool. OK, já dávám mapu a já se chci dostat sem. Jo, já se chci dostat sem. Enormně se tam chci dostat prostě. Enormně se tam chci dostat, už vím, že budu muset přijet někudy vlakem, takže to tady přepalu. A tady to vylezu. A tenhle díl bude neuvěřitelně zajímavý určitě, takže... Já předpokládám, že asi trošku natáhnu, asi tak k půl hodině místo k 20 minutám. Možná trošku přes, protože tohle to je fakt jako... OMG. A že já jako mi normálně takovýhle slova nepoužívám, tak jako tady fakt nevím, co bych jako řekl. Myslíte si, že tam vyjedu autem? A asi by to šlo jako. OK. Jdeme to zkusit. Aha, dobrý, ale musím se tam trefit jako. Očividně se tam jako musím trefit. Wow, já jsem jako proskočil motorem. Vážně. Tak, teď bych měl být u toho správného vlaku.
A pojede ten vlak někdy? Prosím. Dobrý den. Prosím, otevřete mi dveře. Ne, já nechci rychlý přesun vlakem. To nepotřebuji, když asi jednou zjistíme. Jo, jasně, my tady vlastně se můžeme přesouvat mezi těma vlakovýma zastávkama. Ne, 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 to nechci. A já pak budu ten vlak zastavovat, nebojte. Cože, neříkejte mi, že tu dovednost nemám, jako. Ekování. Já nemám ovládání vlaku, ok. Už to mám. Už to mám. To bychom si asi nerozuměli, jako. Kdybych neměl ekování vlaku, jako. Ano, prosím, počkejte, otevřete mi hlavně ty dveře. Děkuji. A můžete jet, jako. Tohle jsem přesně potřeboval. Jenom jsem tak trošku nevěděl, že... Já bohužel jsem neměl toto. No tak. Přeskoč to. Děkuji. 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 Aha. Já to vidím, jako jo. Je to támhle. Jak se tam mám sakra dostat? Ne, to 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 ne, tohle ne, ne. Já tam mám vážně přejít po vlaku? Hej, to ne. To přece ne, tohle. To ne, takhle přece, takovýhle kulišáci přece nebudete ani vy. OK, ono se tam nejspíš jde nějak tudy. A stůj. Fakt jakože stůj, to jo. Hej. Jako co tady dělám, to jo? Co to dělá? Skoč z toho vlaku dolů, prosím. A pusti lidi do práce, nebo kam to jedou. OK. Takže očividně se tam má vylézt tady tudy. Tudy. A jak? Hej? Jako umřu. Ne, neumřu. Tady dodávka! Oho! To je ovšem sofistikované, jako. To je hodně sofistikovaný. Dobrý, dobrý. Lidi uhněte, všichni uhněte. Děkuju. Děkuju. Ne, vylez nahoru, jo. Aha. Tak prý ještě nejsem dostatečně blízko. Když já jsem teda myslel, že už jsem dostatečně blízko, ale očividně jsem nebyl. Wow. Nikdy jsem si nemyslel, že budu muset... Jo, jo, je tu něco, dobrý, díky. Narušení CTOS, konečně jsme to jako našli, asi po 150 letech. Wow, aha. OK, jak je to daleko? 100 metrů, tak tam rozhodně nedosáhneme, to je jako moje hackování, to je jako ne. 100 metrů, to je moc daleko. 52 metrů, to už je jako blíž. Máme na to každopádně 3,5 minuty, takže já myslím, že jsme úplně v pohodě. A já tohle chci jenom hacknout, díky. Jo, tady když spadneme, tak už se asi, tak už se asi neprobereme, jako to by fakt jako nefungovalo.
Jo, tady tohle bude něco podobného. Jasně, ale teďkon už víme, jak se k té věži dostat, takže pohoda. Pohoda, oh, my se tady rovnou narodíme, tak to je hodně v pohodě. Doufám, že neumřeme. Ne, ejt ne, musíš se naučit takový ten parakotoul, takový ten, jako dělají ty freerunři, nebo jak se jim říká. Mně teď totiž vypadlo to slovo úplně, jak se jim říká, a to je... to je jedno fito. To bude dobrý, ty jo, maminka ti koupí slona, to asi ne, no. To asi úplně neklapé, ale... To jsem úplně jako nechtěl, no, tak... Takže OK. Tak prej ne. Máme 3 minuty 18, protože Fitolo si jako myslel, že to půjde dát kamerou a že tam prostě nebude muset doběhnout, ale očividně jako ta hra je jiného názoru, takže... Hop. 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 Děkuji. Ne, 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 blbni. Wow! Hej, tohle to bude moje nemezis. Tohle bude moje nemezis. Já už to vidím, lidi, já už to vidím. Já myslím, že budeme mít tak jako na 13 dílů tohle. Jo, jakože za jeden díl jedno narušení sítě OS, ne, tak samozřejmě doufám, že ne, protože jako... To bychom ten Watch Dogs měli o dost delší, než původně jako jsem myslel, že bude, protože už jenom teďkon tam máte miliony sbírek, miliony vedlejších misí, miliony městských her a tak dále, ale tak... Jako co, už jednou jsem řekl, že to splním všechno, tak to prostě splním všechno. No, to je jedno. Tak, pust mě tady dolů, pust mě tady dolů, prostě si to takhle oběháme a budeme doufat, že to stihneme na čas. Tak, ale tady máme něco za 40 metrů, 30 metrů a 20 metrů, všechno možný, tyjo. Zajední vysokost dojížnej vozík, děkuji, hackni to, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Aha, tam nahoru se mám dostat jako jak, tyjo. Jo, jasně, já tady musím, už to chápu. Takhle to bejt asi úplně nemělo, aspoň je to trošku zrychlilo. Tady doufám, že neumřeš, jako. To by byl fakt jako nepříjemný, každopádně potom dáme ještě v tomhle díle jednu, aby jsme to jako neměli opravdu na tak dlouho. Tak, máme novou zvukovou stopu, jo. Tohle to bylo opravdu exciting. OK. Tohle znělo velice zajímavě. A kde máme další narušení CTOS? Další narušení CTOS máme... někde určitě bude. Protože jsme ho měli splnit 16, měli jsme 3, splnili jsme 2. Takže jich máme 5, takže ještě dalších 11 máme splnit. A... Ty jsou... Aha, hekněte zbývající CTOS, jasně, nejsou vidět, protože mi se dokončeno. Čápu, dobrý, OK, teďka budou vidět.
Tady je hned další, ano, narušení CTOS. Jaká to náhoda. No to je jedno. Vylesej, na mě se hrozně líbí, jak to mám na tu vyšší grafiku, že tam je vidět, že je mokrej opravdu, akorát, že velice rychle uschne. Kdybych chtěl, aby mi takhle uschnuly šaty, když zmoknu, to tady prší velice často ve Velký Británii. Jako ne až tak často, jak si lidi říkají, ale pořád, jako když už prší, tak prší prostě. Hej, ty neumíš, umíš vyskočit prostě 100 km do vzduchu, ale pak když po tobě chci, aby si prostě vyšláp kopeček, tak to prostě, maminko, kup mi koníčka, to nebo radši ne. No, to je jedno. To je jedno i dne. Ještě dáme prostě jedno narušení CTOS, než tohle video ukončíme. Tak nikomu krást auto nebudeš. Radši poběžíš prostě dopředu. Ano. Poběžíš prostě dopředu, ano. Dobrý den. Jak je to vůbec daleko ještě? 300 metrů. Je to někde tam. Jakož já nemusím jít úplně po silnici, jak bych to možná mohl tady takhle vyskočit, ale ono to nejde samozřejmě, proč by to taky šlo, že jo. Přeskoč to, vyskoč to. Hodnej, tyjo. Tyjo, ten Aiden normálně dělá to, co se po něm vyžaduje. Dobrý, nevyžaduju po to, aby si skákal do kontajneru, to opravdu jako nepotřebuju, nebo to by vyžaduju, aby si vyžel dalších 250 metrů momentálně. Tam narušil CTOS a všechno bylo naprosto happy a prostě very merry winter's day. Ne, že by Vánoce už jsou dávno pryč, to by asi někoho zajímalo, už je nějaký únor skoro. Skoro? Ne, dneska už je únor, dneska je 1. února. Ano, když se na tohle video koukáte už někdy koncem února, protože já v únoru jedu na dovolenou, respektive už jsem z ní pomalu zpátky, ale tak jako znáte to. Prostě potřebuji přetočit videa, aby videa vycházely v tu dobu, co já jsem v České republice. Protože když já jsem v České republice, tak bohužel nemohu natáčet z určitých důvodů. Respektive natáčet můžu, pokud bych natáčel třeba Pac-Mana, protože jsem svůj lepší laptop dal své mamince milované a svůj horší laptop jsem si nechal. Když horší, jakoby jak v čem, já mám laptop pro kancelářskou práci, takže ten mám laptop vyhovuje, už mám spoustu let, kolik to je, jako budu se, když mi bylo 8, ne, už mám to prostě spoustu let a pořád funguje naprosto skvěle, nikdy jsem s ním neměl nejmenší problém. Což si myslím, že je rozhodně plus, tyjo, a Lenovo prostě ví, jak dělat, ty zase neplacená commercial. Okay. Ale prostě, když je něco dobrý, tak je to dobrý, jako. Prostě, jako, na tohle asi nic nemá, co si záč. Jo, aha, ty tady něco letuješ, já, že co tady děláš, chlape, ty? A kudy tudy zase? Hej, no tak lidi. Tam byl výtah, já ho tady viděl, já jsem tady viděl výtah. Ano, ano, výtah jsem tady viděl, děkuji, zaznamenán zločin, ne, děkuji. Zločiny přijdou taky, ale později. Momentálně tady koumám úplně něco jiného. Momentálně tady koumám, jak se nezbláznit z narušování CTOS. Vyskoč nahoru. A já jsem si úplně jistý, že tohleto se má přeskočit. Dobře. Tak to zkusíme jinak. OK. Oh, ty to dokážeš vyskočit. Ale viděli jste to, prostě ten malý kopeček přeskočit nedokáže, ale tohle to prostě vyskočí, přitáhne se. Oh my godness. Nechápu to prostě. To je jedno. Kde to je? Dobře, tak to zkusíme po kamerách. Chyba, jo. Ne, nechci spustit poplat, čím mu to bylo, jako. OK, takže tudy očividně opět
opět ne, jako opět jsme na špatné budově a teďko hlavně nevím, kudy zase polezu dolů, aby jsem se nezabil, protože umírání v této hře je prostě denní chleba a opravdu tohleto video bude trošku delší, protože prostě chci splnit aspoň 3 ty narušení CTOS v tom a tom videu. Tak jsem říkal, bude nás jich čekat ještě dalších 10 potom, takže potom, co teda splníme tohle, takže jako nebojte se, že bychom neměli co dělat v příštích dílech, rozhodně jako budeme mít co dělat. Jo, tady to bude určitě s tou dráhou, protože ta dráha je hrozně blízko, předtím byla hrozně daleko, což mě vůbec nenapadlo. Obvykle to bývá opravdu, když je to blízko. Ne, cashruny přijdou jindy, ty budem plnit až jako, až se budu hodně nudit, protože to je navíc městská hra, napřed budem plnit sbírky, jak jsem řekl. Ne, že mě přejedeš, kámo. To by od tebe bylo fakt jako nepěkný, já si myslím, že za to fakt jako neměl rád a nejspíš bych ti něco udělal, třeba bych ti zastavil. O, ano. Něco tady je, výborně, děkuji, ano, 4 další CTOS. Správně, já naruším CTOS, neboj se. Jo, aha, ono je to všechno takhle na těch barákách, máme na to 5 minut, takže je to asi docela jako poměrně dlouhý tohle narušování CTOS, já si nepoběžím úplně po koleji, protože střed s vlakem bych asi úplně nepřežil. No to je jedno, asi se to nemusím úplně zmiňovat. Tak, máme tady kameru. Clear code. Já ho seberu, protože jsme ho čirou náhodou jako našli. OK. Tohle sice jako nebylo úplně v plánu, že najdu tohleto, ale tak jako nezlobím se. Rozhodně se nezlobím, protože to stejně pak budeme muset jednou najít, takže ne, ne že bychom to museli, ale budeme to chtít jednou najít. A kudy tudy zase? Aha. On se prostě musí vylézt, jasně. A vyleze se tam kudy. Jasně, někudy. Ten. Jo, tudy, dobrý. No a když tak to víme pro příště, kudy se tam lezem, protože já už to vidím, že prostě za 3 minuty to nestihneme, ale tak jako naděje, ta umírá vždycky poslední. Dobrý den. Ano, tohle to chci zrovna hacknout. Tam je 58 metrů další věc, kterou chci hacknout. Pust mě dolů. Vysokozdvižní vozík, to vypadá, že nás to tam přímo zaveze. Děkuji. Tyjo! To je skokan! Ale malý kopeček nevyleze. Já prostě potřebuje kopec. Tě. Wow. Dečkon, tady tě asi z tohohle tě asi trošku zabolili nohy, ale ještě pořád máme 2 minuty a už jenom 2 místa, které musíme hacknout. To zní celkem jako... To zní celkem dobře. To zní celkem hodně dobře. Ne, vidíte to prostě, co tam vyskočil, ale tady, co to bylo za skok, ten? Jako do strany a nahoru? OK, OK. Bojím, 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 ty jo. Kdo si Aidenem, ty jo? Nebo respektive, kdo si a co si udělal s Aidenem, ty jo? Aha.
Prosím, nasměruj se sem, děkuji. Tak, ještě jedno, máme na to minutu 10, my to možná stihneme i přesto, že jsme se tam ze začátku tak hrozně moc zasekli. Jo, ale tudy tam očividně nevlezeme. To asi úplně neklapne. Ježíš Maria lidí. Mám 40 sekund na to, abych je kam vylez. A tudy se tam neleze zase. Wow. Jako chcete říct, že jsem měl takový zajímavý run. Doufám, že se nám aspoň nesmaže to ten QR kód, protože z toho bych asi. Oh, výtah. Wow! OK. Tak jo, tak si to projdáme ještě jednou. Teďko už vím kudy, takže bychom to snad měli dát najednou. Já jenom doufám, že ten QR kód, který tady někde byl, už tam není. Respektive my jsme měli snad splněný jenom jeden, takže já se podívám. QR kód... Tady, jo, máme jeden. Takže, jdeme hackovat. Dobrý den. Jsem Mr. Hacker. Mr. Hacker a momentálně chci tady hacknout tohle. Tak, někudy v odsud se tam šlo, že jo? Já to zase nemůžu najít. A tady. To prostě nepochopíte, já to teďkom plním, říkám si jo jo, tak teďkom to dám na pohodu. Ho, ale máme 5 minut, máme 4,5 minuty a já zase nemůžu najít vchod. Takže pohoda. Pohoda. To prostě zvládáme. Výborně. Ano. Tohle skoro vypadá jako, že bychom to mohli dát, protože další video než 40 minut už jsem teda dlouho netočil. No to je jedno, hej. Teď se nám ale nepovedl náš legendární skok. No to je jedno, hele, ale to, proč tam prostě stojí ten sloup? To je fuk. Tady to prosím seskoč. Auč. Ale parakotou si udělal hodně. Já jsem mu říkal, aby se ho naučil. No. Každopádně tady teď poběžíme takhle dopředu. A pokusíme se za ty 3 minuty sebrat ty zbylé 2 QR kódy. Tak, kudy tudy? Jasně, tady se vlastně musí nahoru po těch schodech. Jo. Chápu. What is my problem? My problem... You is my problem. You are my problem so well. OK. Tak, každopádně, víte co, já se zkusím za pomocí kamer, protože se mi to zdá asi nejjednodušší. Hele. Jo, máme to. Ty bychom to mohli dát na pohodu. Okay. Tohle znělo velice zajímavě. Každopádně,
Už máme 40 minutový video dokonce, takže já vám děkuji, že jste sledovali tohleto video, pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kouknout na nějaký moje další video, třeba z Watch Dogs nebo z nějaký jiný hry, třeba ze Zaklínače jedničky nebo z Assassin's Creed, nebo můžete také navštívit můj anglický YouTube channel, který se jmenuje Fiddle Silver, a najdete na něj notaci z tohoto YouTube channelu. A já se na vás u toho dalšího videa, ať už v češtině nebo v angličtině, budu také strašně moc těšit, takže zatím se, na přátelé.